dámy, páni, studenti. Můj dnešní host se trošičku vymyká z té řady hostů, kteří tu už byli. A to především proto, že to není šohaj z místních Luhů a Hájů, ale je to ostravský chachar, který řízením osudu se sem nějak dostal. O tom, jak, co dělal, co dělá a co ještě plánuje, si dnes budu vyprávět s pedagogem, tlumočníkem, překladatelem a z mého pohledu i filozofem, kolem kterého ten svět nejde jenom tak, jako by nic. Je to Milan Štěpita. Dobrý podvečer. Děkuji. Tak já jsem si přečetl někde na internetu v tvém profesním životopisu, že už na základní škole zjistil a střední škola to potvrdila, že s těmi přírodovědnými obory to pravděpodobně nebude úplně to pravé ořechové, takže se s tím pádem zorientoval tím směrem, který ti byl dán. Jak se to tak stane, že to člověk takto pozná? Mně se to příliš nepodařilo poznat to tak rychle. V mém případě to bylo naprosto snadné, protože já jsem chodící důkaz takového toho už otřelého, značně omšelého určení, kdo nic neumí, ten učí. A na té střední škole se ukázalo, že přírodní vědy jaksi mě nutí zachovat si, nebo byl jsem donucen zachovat si jakési panictví směrem těm přírodním vědám, tak jsem jednoho dne oznámil rodičům doma, že teda budu učit k jejich zděšení. A co učit, tak to bylo jasné, že co nebyly přírodní vědy, dějepis se mi zdál moc obsáhlý, tak nakonec z toho vyšla ta angličtina a čeština jako nejlepší volba ještě taková. Takže to bylo poměrně rychlé, bezbolestné a nebyl to žádný zdlouhavý proces. Já se musím všem přiznat, že já jsem ten prototyp toho, kdo už hodně dlouho předstírá, že se chce naučit angličtinu. Dokonce jsem o to kdysi požádal i Milana, aby mě pomohl. Ale oba jsme zjistili, já protože jsem totálně nepracovitý a zhnilý, a on protože to prostě poznal, že to se mnou k ničemu nepovede, takže jsem to vzdal. Jak je to s tím talentem, Milane, a s tou pílí? Kde je ta hranice? Co se dá dohnat? Myslím, že tady přede mnou seděl Honza Gogola. Ano. A ten, pokud mě moje brožovaná paměť neklame, určitě říkal, že když máš talent, tak je to řit. Cituji pana Gogola. Je to možné. Nebo je to snadné. Takže trochu talentu a trochu toho, že tě to baví a trochu na sobě popracuješ a pak zjistíš, že jsi dosáhl nějaké úrovně, která ti vyhovuje pro to, co chceš dělat a případně se ještě posunuješ dál nebo ustrneš, je to takové individuální. No ale myslím si, že jedno bez druhého nejde, protože talent bez píle je promarněný talent a píle bez talentu je strašlivá dřina, na kterou asi nejsme všichni stavění. Tak. Vraťme se ještě trošičku k té tvojí cestě do Hradiště. Nebylo to přece jenom tak, že jsi tam někde v Hlučíně byl na Gimplu nebo v Ostravě, pak jsi vystudoval v Olomouci a potom už ta rozevřená náruč toho moravského Slovácka tě tady přivítala, včetně té děvčice, která zatím zřejmě byla. Jak to bylo? Trošičku, nemusíme znát všechny detaily. Malonko jenom. Nemusíme všechny detaily znát, to ne. Když jsem končil na vysoké škole, tak se mnou přišel můj přítel a řekl mi, ty pojď na brigádu do Ruska. Výborný nápad. On neříkal do Ruska, on říkal do Sovětského svazu. Tak jsem mu řekl, co si o tom myslím, odkázal jsem ho do příslušných mezí a nějak to usnulo. Za měsíc jsme se potkali znovu a on říká, nerozmyslel jsi ten Sovětský svaz? Víš co, kdyby jsi to rozmyslel, tak by ses musel nechat očkovat proti tularemii. A já jsem si řekl, proti tularemii přece není v této zemi očkovaný každý, jedu. Tak jsem se nechal očkovat proti tularemii a jeli jsme do Sovětského svazu, no a tam někde 300 kilometrů za Volgogradem ve vesničce, kde zemřel Vasilij Šukšin, sovětský spisovatel, jsem se seznámil se svojí ženou a ona bydlela v Nové Vsi a odtamtud už vedla cesta jenom na Slovácko, že na tu severní Moravu. Na severní Moravě mi zavřeli dveře. A jasné, oni ty holky na Slovácku jsou hodně důsledné, to si řekněme. Co?
Potvrzuji. Mě zaujalo, když jsem si projížděl ten internet, tak ty ses někde vyjadřoval k tomu, co je vlastně úplně nejdůležitější, aby ti studenti v rámci toho studia zvládli. A mluvil jsi tam ve velmi obecné rovině o tom, že je potřeba naučit je samostatně myslet. Pojďme se na toto téma chvilku bavit, protože já to považuji za absolutně kardinální problém našeho školství, ke kterému se chci takto propracovat. A samostatnost v myšlení a v té schopnosti udělat si na něco svůj vlastní názor je naprosto klíčová. No, je to pravda. Já jsem kdysi po revoluci začali vycházet takové zábavné pohlednice, já už nevím, kdo to tiskl, jaká agentura, a prodávali to tady v portále, a tak jsem si jich pár koupil. A na jedné z nich je, a všechny ty pohlednice mají takový jednotný rámec, tam je vždycky nějaká fotka ze 30. let a vtipný text k tomu. A na té, o které chci mluvit, stojí nějaký pán a nějaká paní a nahoře ten text, kde říká, učitelé mají dopoledne pravdu a odpoledne volno. Tak nějak to... Tak nedělej nějak, tu práci. Tak nějak to, no, tak nějak to bohužel v tom školství vypadalo a bohužel to v něm ještě pořád vypadá, takže je asi dost složité naučit někoho samostatně myslet, když pravdu máš ty. Když ty jsi ten, který tam přijde a předloží, že jo, ten majitel klíčů, který tam přijde a předloží jim tu pravdu, o které se víceméně nediskutuje, je to skoro dogma, že? Takže z tohoto pohledu se to může jevit jako složitá záležitost, donutit je myslet, i když zase za to z druhé strany by to měl být impuls, jo? Protože když mě někdo něco tvrdí jako jednoduchou absolutní pravdu, tak budu první, kdo se proti ní postaví. Že jo? Konkrétně v tomto věku, že si pamatuju, že když mi bylo 17, tak jak je jim, té většině, kterou učím, tak to jsem byl já kontra celý svět, že jako můžete mě mít rádi. Že? Ale na druhou stranu, zase, jak už jsem řekl, když to předkládáš jako pravdu, tak je to těžké, protože třeba není odvaha, že není argument se proti té pravdě vzepřít. A ještě k tomu teď přichází jedna věc, další věc konkrétně v této době, že dneska mohou mít pravdu všichni. Že dneska, když už a taky žijeme, mají samozřejmě. Když už žijeme v té strašlivě zrelativizované době, tak postmoderní, tak pravdu má skoro každý. Že? A my teďka strašlivě bazírujeme, já říkám my, ale není to my, strašlivě bazírujeme na tom, abychom všem tu pravdu umožnili, že aby to byla jakási jedna velká všeobjímající pravda, a to podle mě není dobře. My jsme si říkali před začátkem, odkud kam asi ten náš hovor povede, a samozřejmě není možné, aby jsme se nedotkli v té obecné rovině tématu školství. Protože když někdo tráví vlastně celý život v tomto oboru nebo s krátkou pauzou, tak o něm pochopitelně přemýšlí, a v případě Milana to bůž, to je slovenský, tím více. Jak si myslíš, že dnešní politická reprezentace, a nemám na mysli jenom tu, která je tam teď, i tu, která tam byla před 4 lety, a předpokládám, že i tu, která tam bude příští jaro, co všechno ona proto na to naše školství dělá? Jako pro obor? No, možná budu bez místa už zítra, ale nedělá pro něho nic. Mluví se o tom, strašně se o tom mluví. Samozřejmě tím nechci říct, že by tam nebyli schopní lidé. Ano, jsou tam schopní lidé a byli tam i velmi schopní ministři, jako byl třeba Jan Sokol, podle mého názoru. Velmi, velmi schopný člověk. Ale to, bohužel to školství je takové vhodné téma, které přináší body v té volební kampani, že, protože všichni víme, že školství je důležité, vzdělání je důležité a tak dále. A pak se na to zapomene a skutek utek. Řeknu to jednoduše, české školství postrádá vizi. Já jsem si včera promítl nějaké slajdy a ty učíš dokonce v Kordulce a v Kroju. Proč? Neučím, ne, já jenom vítám zahraniční delegace v Kroji, když jednou jsem tak přivítal Basky, kteří z toho byli úplně na větvi, protože někteří z nimi dokonce nemohli poznat,
Z části to bylo, protože jsem měl ten kroj, a z části to bylo, protože jsem měl asi o 3 čísla menší ty holínky, takže jsem si furt pitvořil, to bylo šílené. Ale jo, je to pěkné. A pak jsem byl jednou v kroji ještě viděn, když za mnou přijela jedna moje třída na Břestek, na takzvané poslední zvonění. Asi ano, i Břestek je takové poslední zvonění. Je, no, tam to končí všechno. Takže přijeli o 4:30 ráno a trochu jsme to jakože oslavili ten den, než jsme začali tu školu. Takže tam je viděli v kroji. Takže proto... A jaké je to být třídní učitel? Máš tady určitě dneska nějaké své žáky? Jaké je to vést je ty děti, kteří přijdou v těch 15 letech a přivést je vlastně úplně na kraj té téměř dospělosti? Já nemám rád to slovo vést, já nikam nevedu. Tak doprovázíš je. Mě to je lepší. No. No, a je to každou, vidíš, jak jsem se rychle opravil. Je to, dobré. Je to s každou... Taky jsem šikovný. Jsi, ale to my víme, to vědí všichni. Tady, že... Ne, to musíš říct, aby si to všichni uvědomili. Dobře. Musím se přiznat, že už mě zpovídal leckdo, ale tak šikovný člověk ještě ne. Už je to tady. No. Je to tak, že s každou třídou je to jiné a já nemám rád ten výraz vést vůbec ve škole. Vést. Ve škole se má nabízet, ve škole se mají otvírat dveře, ve škole se má diskutovat, škola má být dialog, rozhovor, škola má být tohleto vedení, možná nějaké, řekněme, nějaký osobní příklad v tom, že třeba znám to, o čem mluvím, že nejsem úplně mimo. V těch odbornostech. No, ale jinak si myslím, že tohle to všechno vést se má doma. Ve škole je to, jako pojďme si o tom povít. Tady máte tu možnost, zkuste ji uchopit, zkuste ji se jí zhostit nějak. Promiň, ale říkáš vést se má doma, my oba dva žijeme vlastně dneska už jenom v dvojčlenné domácnosti. Koho tam chceš vést? No teď už ne, ale vedl jsem, že? No jo, jo. Vedl jsem tím, že jsem nevedl. Asi tak to je. A volný čas? Máš? Můj volný čas? No. Však říkám dopoledne pravdu, odpoledne volno. Takže... A co děláš, když nemáš pravdu? Pracuju. Já pracuju fyzicky, protože v tom spatřuju obrovskou úlevu a navíc je to, co je hrozně nebezpečné. I to, o tom jsem chtěl taky mluvit, ty jsi mě utnul. Odměna. Odměna je okamžitá. Posekám trávu a je a vidíš. To. A vidím. Jo? Zatímco posekáš studenty a musíš počkat 5-7 let, jestli to stálo za to. Nasekám čapka a nevidím nic. Ale, takže, nebo až za chvíli nějakou notně další, že? Takže to rád pracuju fyzicky a třeba jsem se naučil řezat motorovou pilou a zjistil jsem, že je ze mě chlap najednou, protože rozumíš, motorová pila. Kontroluju počet prstů. Dobré, pořád, ještě v pohodě. No. A rád se dívám na filmy a čtu a muziku poslouchám. Jakou? Já poslouchám všechno s výjimkou dechové hudby a techna a takového toho... Moc se nerozjíždí. Death metalu, to už je všechno. Jinak můžu slyšet úplně všechno, od balkánských cikánů přes Beethovena až po Red Hot Chili Peppers nebo In This Moment, nebo co máš rád, řekni si, a jazz samozřejmě. Jazz, protože ten považuji za nejopravdovější muziku, takže když je nejhůř, tak Chet Baker to vždycky spraví, nebo Peter Lipa, nebo někdo. Jo, přijede v létě. Milí přátelé, vážení hosté Kafe 21, já věřím, že naše povídání s Milanem Štěpitou vás dneska někam posunulo. A pokud ne, tak se posuňte sami, protože o tom musíte přemýšlet, musíte si to přebrat, musíte ty informace vyhodnotit, rozstřídit, oddělit zrno od plev a podle toho se potom zařídit. Děkuju, Milane. Děkuji.